Ať je léto, ať jí prázdniny. Bohužel prázdniny již máme za sebou, ale ukážeme vám, jakým způsobem jejich čas trávili mohelničtí skauti a junáci v táboře v přírodě. Tak vy jste tady navolili tři zástupce ze svého středu a jestli se nemýlím, tak Radka je náčelník tady toho tábora. Takže Radky se zeptám první a chtěla bych spíš vědět nejdříve něco o tom, jaká organizace vlastně tady je a kdy jste vznikli a ta tradice nějaká v Mohelnici, jaká je. Tak tady je vlastně tábor skautů. Je to spojeno vlastně světlušky a skautky a skupina roverů, to jsou starší kluci nad 16 let. A jinak jako v Mohelnici tato organizace je 5 let od toho, co to bylo zrušeno teda. A jaká je vaše náplň takhle v Mohelnici, nemyslím konkrétně tady toho tábora, ale když máte určitě svoje schůzky pravidelně, tak možná by bylo dobré říct, kde se setkáváte, kolik je členů a jaká je vaše náplň, a to bych se zase mohla zeptat třeba Petry. Tak náplň naše vlastně je, aby jsme utužovali tak vztahy mezi sebou, jako mezi přáteli, taky ty přátelské vztahy, a vlastně náplň skautu všeobecně je poznávání přírody, takže chodíme do přírody jako u nás v Mohelnici, no tak všeobecně poznávání přírody jako rostlin, herbáře a takové věci děláme. A klubovnu máte nebo kde se setkáváte? Klubovnu máme v domě dětí, takovou menší, no chtěli bychom se někde přestěhovat, něco trvalého, protože jsme v dost drahým nájmu. S drahým nájem to znamená co? 18 tisíc na rok. 18 tisíc na rok a vy jste získali, pokud vím dobře, od města nějaké dotace? No, dotace právě jsme dostali právě na ten nájem a můžeme se taky z toho použít třeba na cestovný a teď třeba tady za to jsme si koupili nádoby do kuchyně tady na tábor. Dobře. Radko, mě by zajímalo, kolik tady je celkem děvčat? Tak je tady 14 holek, z toho je 6 světlušek, to je holky do 10 a skautky těch je taky 6 a potom my tři vedoucí jako holky a 4 roveři plus lišák jako vedoucí. Dobře, tak lišák by mohl jít ke mně trošku blíž a já vím, když se řekne skautky, světlušky, tak to už zní celkem povědomně. A když se řekne roveři, tak přiznám se, že teď to slyším poprvé, takže kdyby se s námi mohl představit. Takže roveři to jsou vlastně skauti na 16 let, no a už když jsme starší, takže vlastně už máme trošku odlišnou náplň, ale taky máme tu přírodu poznávání a hlavně na to cestování a především na tuto sportovní vyžití. Hlavně na ty sporty a putování, protože už jsme starší kluci, takže už to zvládneme víc než světlušky, skautky. Takže to by měl být jako náš základ na poznávání a hlavně pomoc jako starším činovníkům a oddílu celkově při práci a táboru. A daří se vám toto uskutečňovat? No, záleží jak kdy, protože kluci občas, no někdy je čas, ale celkem se to daří, ale všechno by mohlo jít přece jenom líp. A řekni, jak jde spolupráce s děvčaty tady na tomto táboře konkrétně? Jdete ruku v ruce? Konkrétně perfektně, já si myslím, že si vycházíme perfektně a je to nádherný. Je to perfektní tábor, protože tady je perfektní prostředí a dobré místo. A jaká je náplň tady toho tábora? No tak především hlavně sportování tady a trošku vycházky do okolí. No a potom jako ty dovedné činnosti tady, nějaký ty plnění bobříků a potom hlavně ta poznávání přírody a ostatně jako organizační a činnosti a podobně. Radko, mě napadá, když tady mluvíme o poznávání přírody a plnění bobříků, vy jako vedoucí samozřejmě musíte jít dětem příkladem, to znamená, že vy musíte mít, nebo měli byste mít všechny tyto dovednosti a činnosti v malíčku, je tomu tak? Tak každý se vlastně zaměří na něco, tak se to dává tak, že třeba někdo zná botaniku, třeba lišák zná motýly, někdo třeba umí vařit, někdo umí třeba hrát na kytaru, tak vlastně každý se dá na určitou oblast a vlastně vede třeba kdyby tu zkoušku odbornosti, si bere on pod svůj patronát. Takže se poskládá vlastně cihlička k cihličce a vznikne z toho nějaký takový ten základ. My tady vidíme, nebo naše kamera respektive snímá snímky přírody, ale možná jsme neřekli, kde se vlastně tento tábor nachází. Takže my jsme kousek od Tátenice směrem na Strážnou a nachází se i v lese u potoka. U potoka, já vím, že tady ohromně koušou mouchy, taková ta hovada, máte ještě nějaké jiné podobné problémy? Ještě máme tady hodně myš, teda. Jsou tady myši. A co na to říká hygiena?
Hygiena tady ještě nebyla, ale snažíme se vlastně všechno skolovat, jako jídlo do pytlu, pověsit na stan, aby to nebylo na zemi, skolovat do kyblu, jako takhle do zavíracích. Aby tak teda... snažíte se to prostě dodržovat. Daří se vám to. Já jsem tady viděla zdravotnické středisko. Používáte ho? No tak používali jsme jen jednou, vlastně, nebo víckrát teda při hlavně bodnutí, a jinak žádné takové jako úrazy nebo mivrknutí to tady spíš nebylo. Hlavně teda odhovat kousnutí, no a když jsou nějak cítí klišťáci nebo otřeniny. Slyšela jsem, že tady někdo zanedbal čištění zoubku. Je tomu tak? No ano, bohužel, to už se stalo hned po příjezdu, tak jsme v neděli jeli k zubařovi, no a v pondělí se to teda vyřešilo a ještě v pátek teda ještě zubař dodělal svou práci. My mluvíme o zubech a od zubu je kousek do úst a přes ústa vlastně pojídáme všechny ty dobroty, ano, když jako přes ústa je kousek do žaludku, takže jak vypadá takový váš jídelníček? Tak jídelníček snažíme, aby tam bylo hodně ovoce, tak třeba já nevím, jabka, papriky a takové věci. No, všeobecně třeba dneska jsem měl na svačinu jogurt a takový, aby to prostě nebylo jenom jednotvárný nějaký takový ty levný jídlo, aby to všechno tam ty děcka měly. A podílejí se na přípravě té večeře nebo snídaně nebo oběda děti samotné? Jako děcka, vždycky tam je někdo z dospělých, jako který to kontroluje, a jinak děcka jenom krájí, pomáhají, hlavně umějí nádobě, všechno jako snaží, aby všechno dělali sami tady. A i dřevo, vodu nosí, na nákupy chodí, takže jako děcka dělají jak dospělí s náma dohromady. Máte nějaké takové moto, které by vás provázelo celým tímto pobytem tady? Moto, tak vlastně hrajeme celou táborovou hru, která má 9 částí, teď jsme tak za půlkou a to je vlastně legenda o kmenech Indiánů a my se vlastně snažíme dostat do tohoto děje a hrajeme vlastně ty hry, které vlastně třeba v lese nebo v noci. Včera jsme večer hráli hru, kdy si museli udělat louč z přírodního materiálu a teď během toho, jak ten louč bude, ta louč bude hřát, tak hledali po táboře listečky jako poklad vlastně. Takže to vlastně tato legenda nás spojuje a vrcholem potom bude vyhodnocení a karneval s přírodní jako takhle. Takže u toho my už asi nebudeme, ale myslím si, že lecos ještě s naší kamerou zachytíme. Lišáku, řekni mi, jak vám vychází počasí. Počasí? Tak zatím perfektně, i když byla tady trošku bouřka nebo trošku pršelo. První den hned po příjezdu, ale jinak je nádherně. Jenom je tady trošku problém s vodou, že tady trošku od ní táhne, takže jednou tady byly 4 stupně ráno nebo v noci, ale jinak těch 9 stupňů a přes den nádherný počasí. Takže se určitě chodíte taky někam zahřát, kam podnikáte výlety? Výlety, tak je tady sice v Tatinci koupaliště, ale spíš tady jsme si sami vybudovali saunu, kluci vybudovali, anebo tady máme takovou menší přehradu, takže vždycky si osvěžíme a sprchu perfektně, takže... Vy tady máte i sprchu? Samozřejmě a perfektní saunu máme. Tak to je dokonalý komfort. Mně již nenapadá žádná otázka, i když možná bychom si mohli povídat ještě dlouho a dlouho. Každopádně vám poděkuju za tady toto naše povídání. No, rozloučím se s váma a popřeju vám do zbytku vašeho pobytu tady všechno nejlepší a aby, až se budete vracet domů, nebyly jenom slzičky a abyste měli v sobě krásné vzpomínky. Díky a ahoj. Abych já ti pravdu řekla, měl se s ním vyhrát. Každý ráno ty zlova, rostl s tvojí trávě, Dne 18. srpna se konal v Lošticích Žadlovicích 5. ročník cyklistických závodů loštických podnikatelů a soukromých podnikatelů. Závodu se zúčastnili kategorie mladších žáků, starších žáků dorostu a mužů a nechyběly ani kategorie dorostenek. Mezi závodníky byli také závodníci z Prahy, Českých Budějovic, Litomyšle, ale i z Ostravy, Opavy, Vrbna a širokého okolí. Z loštického klubu největšího úspěchu dosáhl Emil Hekele, který v kategorii staršího dorostu obsadil první místo.
Ve dnech 26. až 30. srpna se konalo v Mohelnici soustředění reprezentantů v judu, které bylo zaměřeno na podzimní soutěže a vrcholem pak bude účast na mezinárodním mistrovství Německa. Součástí tohoto soustředění byl i pohár olympijských nadějí, který se uskutečnil v sobotu 26. srpna. A to byl závěr dnešního prvního poprázdninového vysílání Mohelnické televize. Při dalším sledování se s vámi těšíme na shledanou.